Všechno si přesně pamatuju. Mám totiž paměť jako slon, i když jsem jenom kůň. Ukážu vám místo, odkud jsem svého pána Horymíra skokem přenesl přes hradby. A nejen to, provedu vás místem, kde král Karel IV. Nechal kdysi zbudovat vinice a zahrady. Místem, kde lidé vinice osazovali na všech horách ve třech mílích okolo našeho města Prahy ležících. Já jsem jediným svědkem těchto událostí a ještě mnohých dalších z dějin Vinohrad. Královských Vinohrad, poněvadž tento název připomíná nejslavnější a nejkrásnější dobu dějin českých. Vinohrady v průběhu věků.